Nějaký sporný hráče, který... Ježišmarja, to já myslím, že známe všichni tady nějaký jména, co tady běhají, respektive jezdějí po ledě, takže určitě, ale tak vždycky já beru tyhle ty situace jako ten podnět, který to vlastně vznítí, jestli je to zloba, nebo je to touha vyhrát, je to prostě nějaký neudržený emoce, který tam asi nevím, možná tam něco bylo dlouhodobějšího už, že mezi nima nebyl dobrý vztah, tady to vygradovalo, že jo, pětkrát mu to řekl, on to neplnil, nevíme pozadí, velmi těžce se to jednoznačně na nikoho se nemá sahat. To je můj názor. To znamená... Řeknete nám nějaký jméno, s kým jste měl největší střety? Já myslím, že střety vyloženě, no tak jsou takový ty, o kterých ty jsou už ometený hodně, že jo, s Radkem Dudou samozřejmě není jednoduchý, ale musím říct, že jsme si to taky vyříkali a nějakým způsobem jsme si našli mechanismus, jakým spolupracovat a pak musím říct, že mi odvedl velmi dobrou práci. Petr Vampola byl těžkej z hlediska mentálního, že jo, taky jako úžasný hokejista všechno, takže já nechci tady, protože tak s Radkem i s Petrem o tom mluvím a proto to tady říkám, ale pak jsou někteří, o kterých tady mluvit nebudu, protože jsem s nima o tom nemluvil, tak by se to nehodilo. Co třeba takový Ryan Holvek, ten byl na ledě vždycky jako utržený z řetězu, poslouchal pak na střídačce. Já jsem odcházel, když já ho zažil jenom jednu sezónu, takže tam byl úplně jako v pohodě. To, že ono někdy ten hráč na tom ledě vypadá a pak jako v kabině je v pohodě a pak máte opačně, že zase na tom ledě vypadá jak a v té kabině třeba jsou takový horší. No.